Tak jsem tady, jdu dělat laskavost. Doufám, že se nelekneš, že mám sapik. Velký Eddie. Zase drogy, zase, oni nic jiného neznají. Furt jenom drogy, drogy, drogy. To žrát, šňupat, to jak paka. Já nevím. Braňte vůz. Jo, to se mi líbí. Prostřelovat pneumatiky. Shift nabít. Poškození vozu a sakra, většinou to nějaký těžší. Protože se mi tyhle pneumatiky nepočítají do toho rekordu. Porážku. Sakra, ten mazec. Tak se mi to líbí. No i na dálku se trefí dobře. Prořínou z dálky. Sakra, jsem z toho nějak dopředu. Vzduchu ho trefil. Radši nabiju. Já jsem je nabiju. Jak to vypadá s tím poškozením? Aho, dobrý. Sakra, to má malý zásobník. To je spotřeba motorek. Kdyby ty motorky radši prodali, tak je daleko víc peněz než za ty drogy, co já tady vezu. Ze toho hůry přímo. Pěkně do držky si dá. Já si to ani nestíhám. Je tam tolik, že si to ani nestíhám vychutnávat. Nevidím nic. Tak hezky dlouho jsem umířil na tu pneumatiku, že jsem neměl náboje. Ne, pěkný ohňostroj tohleto, ježišmarja, až moc pěkný. Ty držkopády. Bordel! Ježišmarja, kudy jedeš? Do předního kola, hezky to bude větší. Já už jsem dost poškozený, sakra, ale už by to mohlo končit pomalu. Poslední motorky. Ne. Nebude to končit. Ty se ale nebouch. Už se ale pomalu začínám bát, tak už toho můžete nechat. Vám to dovolím, klidně to vzdejte, nebudu zloby. Má ještě zbraň v ruce, parchant. Ah, už jsem zales. Tyhle už to vzdali, ty tři motorky. To byla pěkná mise. A velký postup. No, tak se mi to líbí. Jenže jsem zajel zase úplně domů. Tak to by bylo všechno. Ne, nebylo. Tady jo, jsem se chtěl zajet taxíkem. To je Kennedy Town. Taxi. No, tak si dám závod. Když tady nejde taxík, tak si musím dát závod. A když si dám závod tady ten, to vypadá jako krátký. Možná brnkačka. Tak to je brnkačka, to zvládnu. Tak. Třída C, ježiš, to jsou pomalý auta, to skoro nejede. Kdyby šel pěšky, tak jsem tam rychlejš. Oni mi ujíždějí. Všichni pět? Chtěl jsem říct čtyři, ale tenhle pátý taky. Oni zase matkovali. Já to vyhraju technikou.
to říkám. Moje technika je jet furt rovně, nic nedělat. Už skoro vyhrávám. Už jsem první. A teď akorát nevím, kam to vede. Bojím se podívat na mapu, abych nestratil směr úplně totálně. Furt rovně, no, tak jako po pobřeží přijde. Přibližně. Když nebudu dělat blbosti, tak už kivečkem se dívám dozadu. To je třeba ta jedna z těch blbostí, co jsem říkal, že nemám dělat, dívat se dozadu. Abych to narval do něčeho. Co se taky díval dozadu? Já to kvůli tomu nedojedu, pane bože, to se mi snad zdál. No to víš, že jo. Znova to byl renonc jenom. Chcete si ta značka zmizí z té mapy. No, zase dělají, že jim to jede na rovině, ale když mají potom zatočit a něco dělat s volantem, tak si zamotají ruce a končí. Nech to. Co sem dolejzáš? Zůstaň vzadu tam, kam patříš. A ty to narvi někam honem. Tak, se mi to líbí, na sud si hezky najel, si takhle předjedu a už tam zůstane. Teď to nesmím narvat do toho bloku. Všem, kde to bylo. Kdybych se díval na cestu, tak to vím, jenže já jsem se díval i na mapu a tak to nevím. No to bylo tady. Taková, to byla opravdu lamárna teda. Do toho to narvat. Ježišmarja, nechte mě. Pohodička, prnkačka, mi to říkám. Tak, postup v reputaci, no teda nic. 10 litrů. Tak a teď zmizelo to z té mapy. Moc dobře vím, kde to bylo. Bylo to, mám dojem, tady. Tady. Takže už to tam není. Dobrý, takže to mizí. Co je tohle? Zničující trať, to je hrozně dlouhý. Zadní uličky, enduro, to bude motorka. Tak, takže tohle bych měl. Teď jsem chtěl jít do... Počkat, to tady ještě to bylo. Teď jsem chtěl najít taxík. Až najdu taxík cestou, tak si do něj sednu a odvezu se tam. Bude rychlejší, než jezdit 2 kiláky. Taxík najdu tam, že, tak, že mu bude svítit na hlavě ta cedule. Ale zase ona svítí jenom, když on je volnej, že jo. Takže to jen tak neuvidím, když volnej nebude. Možná tady svítí všem. Zase mi tam přeskočila navigace, to se mi vůbec nelíbí. Je, tam bylo auto, který jsem mohl ukrást. Ale když tady je takováhle blbá cesta, že tam nemůžu to bohnout, tak ho nechám být. Třeba najdu jiný. Tentokrát bych ho ukradl. To není ono. Tak, chci taxi, hele taxíci. Tak, vyzkoušíme taxíka, jak se s ním tady zachází. Tak, ukáž. A to snad najmoucí taxi, Ečko. Já jsem to splet. Promiň. Pojď sednout. Jdi, sedni si. Co se bude fotit? No tak, když už najdu taxík, tak je to... Hele, setnul si tam. Nesednul. Ne, blb. Co teď budu dělat? Pojede další, ne? Dělejte. Ne, něco vyrazilo. Není jeden taxík. O můj bože. Jdu najít taxík další. Dej mi to. Ježišmarja. Nech tady nějak moc nejezdí. Čekal, že to bude samý taxík a nic. Tam mezi tím zatím dojedu, než ho najdu.
Mě to odklonilo, sakra, tu jsem nechtěl. Já ještě jsem furt daleko, jsem se vůbec nějak nepřiblížil. Ale tak si, stůj, pojď sem. Tak, beru si tě, stůj. Podržet, najmout si taxi. Tak, se mi to líbí. Myslím, že jsem chtěl sem. Jak jako si tady jako... To musím do něčeho, třeba do obchodu. Tak půjdu rovnou do obchodu. Rovnou si něco koupím. Kolik to stálo? 3 kila. Ale to rychlý. To asi budu využívat častěji. Prodáš mi to, i když mám zbraň. Neprodáš, viď. Ať zahodím. Co teď? Uklidní se, klídek, všechno je v pořádku. No, má v ní nad tím rukou. No tak. A vidíš, že to jde. Tak, co pak tady máme? To jsou zase, ježišmarja, co to je? A jiná, jim to ne... Cože, to stojí skoro 100 litrů. To spíše bych šel do divadla. Nechci, ale možná je to lepší. Bonus XP u policie. To je všechno policejní, sakra. Ale 15% sleva při nákupu vozidel. No fuj, to nechci. Ani nemůžu. Kalhoty, no tak tady se asi moc nezakoupím věcí teda. Takový papuče. No. Ale brejle skoro docela na nic. Řetízky to vůbec nechci. Hodinky, moment. To byl řetízek jako Rambo v druhém filmu. No. ...150 litrů. Zbláznili. Jdu pryč. Tak, já... Tohle si mi půjč, půjč mi to. Jdu si tamhle za roh, jenom něco vyřídit. Je tamhle nějaká divná cesta, jestli se tam vůbec dostanu tudy. Samozřejmě, že ne. Musím to vzít po schodoch. Kdybych měl udělat nějaký pořádný skok, mi to tady ukazuje nějaký rekordy, to jsou nulový rekordy tohle. Jasně, že ti pomůžu, co chceš, co tady děláš s tím foťákem? Parkourové video, jo. Tě schodím ze schodů a nafilmuju to, je to. Jsi nějaký svetovanec. You're my friend, right? Free running? Yeah, just do whatever, man. I mean, use your wings if you want. Sledujte blikající body. Dobře. Mám to přeskakovat. Vypadni, nevidíš, že tady sleduju body. Je, modlení. Jsem kvůli tomu minul modlení, no. Ale já nedoběhnu daleko, protože na to mám už jenom 8 sekund. 4, 3 a jsem cíli. Dobrý. Reputace nic moc. Zpět hory, puste mě, vyskoč. Jdu se zamodlit. Ježišmarja, já jsem nezavřel okno, ale tady někdo... Někdo tady seká. No, už neseká. Kdo tady může sekat, sakra? Že by soused? Že by byl doma? Tak, ještě 4 další pro navýšení zdraví. Tak. No a já můžu konečně na misi. Už jsem se tady flákal dost dlouho, ne? Takže mise... Hele, tady ještě... Ještě tady je nějaká laskavost. Si taky nesmím nechat ujít, takže
Když už to zase nadrbnul, tu sekačku. Tak kde je tady nějaký taxík, nebo aspoň silnice? Tudy se dostanu na silnici. Že bych tam potkal taxíka, to teda si iluze nedělám. Potkám tady svoje auto. Já vás můžu přejet, když nemám teď misi. Vaše umístění 2, vaše skóre 8 metrů. Jsem skočil nejvíce. A kolik je rekord? Se tady můžu podívat vlastně někde. Statistiky. Dokončení, co to má být? Dokončených laskavostí, ale mám jich hodně dokončených. To bych mohl zkompletovat. Dokončených misí ještě 10 zbývá. Hacknutých kamer to nedělám moc. Případy nedělám vůbec. Trénink boje. To jsou ty sošky asi. Energetických nápojů 4. To je hezký, ale nevím z kolika. A nevím který. 9 jídel jsem sežral, možná mi chybí už jenom jedna. Jedno, že by tam bylo jich 10. Výkonnost v hraní po internetu, cože? Dokončených závodů 5, postup v příběhu jsem za půlkou, vypitých čajů. 14 hodin jsem to hrál, odemčených vylepšení. Ujel jsem 186 km. Jako kolikrát mě zatkli, nebo já jsem někoho zatknul? Asi mě. Ušlá vzdálenost 26 km. Ukradených vozidel, zabití skrytu. Tady je hrozně moc úmrtí zastřelením. Prostřelených pneumatik 249. Nula. Útočná puška s baterkou. Brokovnice, ale to ani nemám. Rychlopalná pistole, to mám. Pumpovací brokovnice. Samopal. Nemám. Změnit sekci. Zbraně. Nezajímá boj. Nezajímá svět. Aha, to jsou jenom kategorie z toho, co jsem teďka všechno projel. No. Ale počkat, to někde musí být. Statistiky, sociální centrum, to bude ono. Osobní rekord, mě zajímá. Teď si musím tam trošku pohrabat, změnit sekci. Jo, to je ono. A já jsem se chtěl podívat na... Na co jsem se to chtěl sakra podívat? Drtí kol. Ono se to tady nějak seká. Vždycky než se to načte nebo co. No teď s tím nemůžu hýbat. A teď? Teď můžu. Tak já nevím. Herní statistiky. Kontrol změnit. Ale se to vždycky sakne, jak se to načítá. Skok s autem, to jsem chtěl. No jo. 67 metrů, někdo skočil úplně nejvíc. Já jsem skočil 65. No to už jsem ho mohl překonat. Jo, to jsem chtěl vidět. No. Tak, skok. Nejdelší jízda po zadním. Plné rychlosti. Motorky vůbec. Čistá jízda. Na čistou jízdu se ještě podívám. Ne, mě to přeskočilo. Zisk z parkovacích hodin. Tak. Nade mnou je Chunky. A úplně první
Je 3 minuty 50, bych mohl dát. Dostat se na první. Že to mi asi nic nedá, takže co je tady dál? Mise. Jo, to je, jak jsem si vedl v misích. Závody, jak jsem si vedl v závodech. Dobrý, už všechno vím. Jdeme. Hej, proskoumejte rozruch, něco se tady děje. Co se tady objevilo? Popadněte opilce a zavřete ho do kufru. Kde je tady opilec? Jak se pozná opilec? Jsi ty? Jo? Pojď. Tě zavřu do kufru. Ne, pojď. Fuk. Tak. Šup. Vymalováno. Spokojený? To nebyl on. Sakra. Já jsem tam zavřel někoho jinýho. Tak ty jsi opilec, jo? Jo, ty držíš chlást. Já myslel, že on tady něco fotí mobilem. Tak pojď. Ale jenže ti musím dát do jiného kufru. Ale co třeba tady k tomu? Fup. Tak. Nemusíš vystupovat. Dobrý. Co tady s tím? Já jsem ho měl dát asi sem. Je, tak já ho zase vytáhnu. Vytáhnout z kufru pacem. To byl omyl. Tak sem půjdeš. Ještě jednou si to zopakujeme. Tak. Nic moc teda. Ale na to, že jsem se k tomu přichomej ten tak náhodou, tak dobrý. Krát mi to vymazalo cíl cesty, což bylo toto. Tak. A ještě by to chtělo tady. Aha, tak. Taxík. Nebudu se tady namáhat, že jo? Jenže já můžu dojet akorát sem. Tak dojedu sem. Jdem na nějaký aktivní bod, co je na mapě. Díky. Teď ti to ukradnu a dojedu tam, když si mě tam nebudou jíst. Tak, a zdar. Takže, tady je zase nějaká modlírna, ale tady někde tam je zakopaná. Nebo není? Není. Jdu se pomodlit ještě. Uvidíte všichni. To je vůle boží. Tak. Zapálím si to. Hele, jako tohle je nebezpečný. Si můžeš píchnout do oka. No teď už tam snad konečně dojedu. Tamhle je zase nějaká soška. Ale to je ve druhé ulici, že bych se tam dostal. Pane bože, já tam musím jet, když jsem ji zrovna objevil takhle blízko. Dobře no, tak tady se člověk nedostane tam, kam chce, protože ho furt něco láká pryč. No sakra, to nebude asi tak jednoduchý. To mělo být tamhle. To bude v tom příkopu, jo. Musím rozhodně na to jít ručně. Ručně a pěšky. Ale tohle asi nepřežiju. Já jsem myslel, že zůstaneš nahoře, ty blbče. Au. Ale dobrý. Že by to bylo tady někde. Přímo na tom. Tady to není. Nahoře to být nemůže, jak to musí být někde pode mnou, hleda. Ježišmarja, že jsem sem les. Nemůžu skočit. Nemůžu. Jo, ty jsme tady zastavili, ty jsi hodnej. Vypadá to
sice jako ženská, ale dobrý. No tady se kříží, jo, to je nahoře, no, tak já nevím, kde to je. No, tak já na to kašlu. Jedu. Tohle teda sice moc nejede, spíš se to plouží, ježišmarja. Já se tam prostě nedostanu. Když už nevědějí, co mi dát do cesty, tak mi dají do cesty pomalý auto. Tudy sjedu, bude klid. Asi to byl protisměr, se mi zdá. No, kde to mohlo být, ta cedule? Teda ta ani značka. Soška! Promiň. Závody na motorkách, to vůbec, na to zapomeňte. Do toho se motat nebudu. Tak, tamhle 150 metrů už to vidím. Asi bych se tam měl vydat takhle nějak. Pěšky jsem chtěl říct. Modlení. Modlení zase. Tamhle modlení. Co tady hajluješ? Tak, píchneme si tyčku do oka. Tohle zase vymakaný není teda. On to veme, už to má dávno zapálený. Pak zapálí ten zapalovač. Zapálí tu tyčku, která ani nečoudí. Takový detaily. Metrů, hele? Co to tady máme? Teď si opláchnu nohy. Ježišmarja, jsem uklous. Au. Ježišmarja, jsem uklous. Zajímavá věc. Puste mě ven z toho. Tak tady si nejdřív něco koupím, nějakou rybu. Pikantní oliheň, to jsem možná ještě neměl. No. A než mu tady budu pomáhat, tak se ještě podívám, co mají tady. To bude asi to samý. Máte tady doufám něco jiného. Rybí koule na kary. Nevím, jestli jsem to měl, koupím si to radši pro jistotu. Ukaž, jak to vypadá. Miska. Tak, co ty tady zase fotíš? Neříkej mi něco s drogama, nebo už tě přetáhnu. No. Tak houbičky. Já se budu běhat, jo. To bylo jednoduchý. Kam mám jako běžet? Oho. Ježiši Maria. Nemůžete uhnout, když tady pracuju. Sekund ještě. Jsem mu zničil oběd. Šest sekund. Doufám, že když běžím zpomaleně, že se i zpomaleně počítá čas. Tak. No, nic moc. No a teď konečně, když už jsem to tady vyčistil, tak můžu jít na tu misi. Intenzivní péče, to bude zase u toho půa, ne? No, ale teďka bych potřeboval teda se odsaď dostat. Vzít si taxi. Vylezeš tam? Nevylezeš. Já se odsaď nedostanu. Ježišichmarja, kam to leze? Tak už, když už jsem ve vodě, tak někam doplavu. Třeba sem. Teď vylezu. Nikam to nevede. Hele, loď. Můžu si vzít loď. Vstoupit na člun. Ečko jsem tady viděl, tak. No tady tou kocápkou, to je fichtl na vodě. Zakotvíte u doku. Vy vůbec nevíte, jak já kotvím, prosím tě. Vůbec mi nedo... Tady asi nezakotvím, sakra, ani mým způsobem. Já potřebuji ale na druhou stranu, co to tady dělám? Tak,
ten pohled nejde dát nějak jinak než takhle a takhle. To moc nevidím. Já tady fakt budu muset zakotvit. Fuh. Tady se asi nedá. Co když zaparkuju takhle tady? Pust mě. Ježiši, kam vystoupil ten blb? Potřebuju tamhle na sucho, ne? Já nechci vstoupit na člun. Tak jo. Pane bože, on jde ke kormidlu. Neskákej do vody, stůj tam. Ježiš, to je vůl. Já tam musím doplát ručně. Tady vlezu. Míň práce. No. Tady doufám nepropadnu tou mezerou, dobrý. To bych mohl hodit do vody. Řekl jsem, že to hodím do vody. Dotahujme věci do zdárného konce. Dobrý. Plavé pneumatika. Ale takhle tu misi asi neudělám. Plavé. No. Tak, konečně jdu na misi. Stihnu to vůbec? Určitě ne. Ale košťaták. To vyrazím z ruky. Byl jsem hodnej. Takže, ježiš, to je zase kilák. Potřebuju taxi. To je lidí. Další košťaták. No ale zase si můžu vzít svoje auto. Není tady někde taxi? Není. Tak já si jemu tentokrát ale jiný, třeba pojede rychlejš tohle. Ale já nechci tu misi, doufám, že mi ji nedáte rovnou, tak radši to objedu. Ale neměl jsem jít do cesty, tak pár mrtvol jsem vyrobil a jedeme. Zajímavý auto. Tak, kde je ten taxík? Přece nepojedu kilometr sám ručně. Tady bych se mohl dočkat, tamhle zájel zrovna dolů a tady je... Zase jsem se zasekl nějaký obrubník. No nic, budu pokračovat dál. Však on tady pojede další. Nebo taky jo. Tady bezmocně kroutí kolečkama. Takže já chci dovíst sem. Ale on mě doveze přímo na místo. Asi se od minula poučil. Takhle se parkuje. Co to má být? Co dělá? Ještě mě zajet, ne? No, radši jdu na misi. Tak, co pak se bude dít? Ježiš, oni chtějí zabít Pua. Není to na čas? Je to na čas do prčic! Do nemocnice. Vykosit je tam. Už je to asi bez expu, no tak to vůbec. Předtím jsem se jenom dotknul, měl jsem minus 10, teď se tady převálcuju, mám minus 3. Možná to bylo něco víc než jenom zábradlí a sloup. 40 sekund, 400 metrů. Klídek. Zřejmě nebude, protože bych musel odbočit správně. Ježiš, tak to tady otoč. Tudy ne. No, 16 sekund. Where the fuck is Uncle Paul? I don't know. Where the fuck is Uncle Paul? He's over there.
Já nemám zbraň. Už tu zbraň. Co se zmizela nebo co? Už tam nebyla? Ach, já jsem si měl dát to vylepšení, že když na ní zaútočím, tak ho beru od zbraně rovnou. Co budu dělat? Musím to hned sebrat. Pusto. No už tady není ta zbraň. Normálně podvod. Ale byla tam. Mě zabije. No, konečně. Schovej se. Co tady sakra za zbraň? Já ho vidím. Někdo střílí nebo co? No, proto. Nabiju. Z nich ty zbraně nějak divně nepadají, nebo vypadnou a nezmizej, nebo co to má být. Takže do vejtahu. Co to bylo? Nic. Ale když už jsme u toho. Kudy se jde sakra k výtahu? Levej kontrol. No konečně. Ženská, schovej se pro boha. Už tady nebo si aspoň lehni. Já si můžu rozsvítit. Tak ale pojď sem. Puste mě na něj. Ještě tak dlouho otravovat, když sem opravdu vlezu. A vysvětlím ti to. Co se tam schováváte za tou magnetickou rezonanci? Tak, jsem je demagnetizoval. Není to něco zajímavého, že bych si přečet? Nějaký mozky? Tady zkoušíte. Cípneš. Ty se tam procházíš taky nějak tak podezřele, takže asi tě zabijou. Ježiš. Jdeme dál. Hele, bombička, nejde to odprásknout. Jde to. Ale nedělá to moc velký masakr teda. To je škoda. Vypadá jako úředník. Tak jsem ho nechtěl hned zabíjet. Ale nechci si přijít tam k té bombě. Blbec. Mě nedovolí tady. To už to jako zase je. Chci to vychutnat. Dej mi náboje. Tady je ta místnost jenom tak udělaná, jen tak, abych se mohl nakouknout. Zvláštní. Ale taky. Já chci nějakou tajnou... Hele, safe. A hele, on jde odevřít. Pak tam bude.
prachy, hodně prachu. 100 litrů. Co to mělo být? Teď mi to nic nedalo. To mám znovu odemykat. Leda, že bych to někdy na začátku tohohle let's playe vybral už. A teďka jsem se k tomu vrátil a už tam nic není. Jinak nevím, jako co to mělo znamenat. Když to jde vybírat opakovaně. Ježišmarja, co? Stajte se z výtahu. Co se děje? Chtěl udělat ten přeskok, jenže. Tohle jsem chtěl udělat, zpomaleně. Takže to bych musel zaletu ho trefit do hlavy. Bych ho trefil takhle do hlavy a teď bych to přeskočil. Tak. Nikdo nikde, takže jdeme dál. Co pak se děje? Okay, look, there's a control station down the hall. I'm on it. These guys are beginning to stanice. Takže mě za samopal. Asi jo. Trošku to tady pokropím. Tady nemachrujte, protože vás takhle pokrájím a je klid. Jste rovnou nemocnici, jak se nebojte. Ale já to mám na čas, sakra. Stryd a půl by jinak zebnul, když to nestihnu. Tu jsem tady. Hackněte bezpečnostní panel. Jednička, dvojka, trojka, jak to vypadá? Takže uděláme dvojka, trojka. 4, 5. Sakra, jak se to komplikuje. 6, 7. Takže tady dáme 7, tady dáme 3. A tady dáme 8. Takže 3, 8. 3, 8. Je to. To jsem vyřešil. Byl rychlý. Ale tyhle hodiny jsem měl, si pamatuju. Byly na nádraží vždycky. Tak vraťte se k Rikimu. Co tady zkoušíte na mě, prosím tě? Nechcete rovnou umřít. Umři. Do hlavy. Tak, můžu jít. Krýtě, jasně. Obraňte strýčka Pua. Cipni, tam bude ještě jeden. To jsem měl asi schovat. Já to zvládnu i bez krytí. Ježišmarja, když mi nedojdu náboje. Pustěch, ty ještě žiješ. Ty jsi taky nepřítel, jsi červený, tak umři. Tak.
A co teď? Furt to samý, jo. Jo, oni jdou další. Tak pojďte, jo, šanci. No, do tlustěchů se dobře trefuje. Tady to je výhoda. Horší je, když jdou na pěstný souboj. Je? Konečně se tam podívám, není. Ale na mapě tam někdo je, takže musím blíž. Tak. Jdou další, sakra. Hele, upovací brokovnici si můžu vzít, tu chci. Kdo to tady machruje? Kdo to tady machruje? Doufám, že neumřu, co to tady dělám? Tak ty hajzle, a ty druhý hajzle taky. To tady vyčistil, ty ještě žiješ. Dovedle, dobrý. No, bylo pěkný. Jsme tam rozmáz pozdí. We just got lucky. Where was our backup? Now, who was looking out for us? Fuck. No one ever looks out for you in this town. I don't know, man. Feels like the game has changed. Used to be a brotherhood. There was a code. Even amongst rival triads. Now we're killing each other at weddings. Even in a fucking hospital. And for what? Shit. Let's get out of here. Je, poldové. Unikněte policii. Mělo být v klidu. Žádný stres. Jsou to jenom poldové. Takhle objedu, tohle byla strategie v prvním a druhém driverovi. Takhle klíčkovat mezi stromama, oni se zasekli za mnou vždycky. To evidentně nefunguje, budu muset vymyslet novou taktiku. Upgradenout jí o 20 let. Třeba takhle. To znamená, taktika je zatočit. To nečekali. Já bych asi dávno ujel, kdybych se tady nenaboural, že? No, jsem ujel. Seďte Rickyho na místě. Ještě počkám, až dokecají. Dog guys is gone. This shit keeps happening. What the fuck are you doing? Když nechcete toho nechat, když tady zrovna kreslím kroužky. We have to send him. What the fuck are you doing? Look, I'll drop you here. Cops might be watching the place. Sakra. Keep it tight. There aren't that many decent guys left in this gang. Alright, alright, see you, bye. Doufám, že dokecal, já jsem si to chtěl poslechnout. Nebo přečíst. Ale omylem jsem tam driftnul. No, další úroveň není. Ještě kousek to mohlo být. No, tak. Co pak se nám tady objevilo? Běžte se vyspat. Tak já se jdu vyspat a budu pokračovat příště. Tak, čau.